V sobotu 21. dubna se v prostorách nádvoří státního zámku Bučovice uskutečnil první ročník klání o putovní gulášový kotlík města Bučovice. Soutěže se zúčastnili bučovické restaurace Arkáda, restaurace Na špici, restaurace Panorama, Frapper Catering a jeden z pořádajících účastníků restaurace Vila Sole. Ročník o putovní gulášový kotlík je v plném proudu. Kde a kdy vlastně vznikla ta myšlenka uspořádat tohleto klání? Ta myšlenka vznikla zhruba před rokem, když jsme si řekli, že by bylo dobré, kdyby jsme se mi restaurace sešli a ukázali, co umíme. Patrně jste oslovili místní restaurace. Jaká byla odezva? Odezva byla celkem vstřícná. Z těch celkových, které jsme oslovili, tak se přihlásilo 5. Některý prostě hold neměli čas, nedalo se nic dělat, je takový špatnější termín. To je takový první, nebo jak se říká moderně, nultý ročník. Budete pokračovat v této tradici v dalších letech? Určitě, chtěli bychom ten další ročník udělat trošku jinak, měl by se rozšířit. Soutěžící by neměly být jenom restaurace, ale mělo by to být i zajímavé skupiny, různý hasiči, fotbalisti, kdokoliv se bude chtět přihlásit, tak by mohl vařit tady guláš. Doprovodný program moderoval známý herec Mírek Šimůnek. V něm vystoupil mužský sbor z Archlebova, Majoritky ze Ždánic a taneční skupina Enjoy. Připravena byla i tombola. Celkem bylo k ochutnání 20 druhů gulášů. Kvalitu a provedení gulášů hodnotila sestavená odborná porota. Odborná porota má před sebou teprve 7. vzorek. Jak hodnotíte ty vzorky, co jste zatím ochutnali? Tak musím říct, že už jsme tady měli některé vzorky, které měly naprosto fantasticky připravené maso, protože vlastně je potřeba se podívat na to, tak jako, jak, nebo co by měla vlastně ta porota hodnotit. Měla by hodnotit celkový charakter toho jídla samozřejmě, ale nejdůležitější je konzistence té šťávy, její dochucení, použití koření, to znamená, jestli jsou tam umělý dochucovat, nebo koření s glutamátem, instantní směsi a podobně, anebo teda jenom přírodní koření. A potom samozřejmě máme hodnotit maso. To maso by mělo být správně naležené, mělo by být náležitě měkké, nemělo by se úplně rozsýpat, ale nemělo by být tuhé. A taky to, jestli ten typ toho masa odpovídá tomu guláši. Jo, takže už jsme tady teda měli pár vzorků, které měly naprosto fantasticky udělanou šťávu, ale bohužel tam trošičku pokulhávalo maso. A zase jsme tady měli vynikající maso a zase k němu trošku pokulhávala šťáva. Takže já doufám, že do 20. vzorku se dopracujeme do nějaké optimální varianty, která bude mít vyváženou chuť a konzistenci masa a šťávy. Jste zhruba ve třetině vzorku, myslíte, že to lidově řečeno dáte až do konce? Určitě, určitě. O nejlepší guláš také hlasovali i samotní diváci. Jak chutná gulášek a kolikátý už je to vlastně v pořadí? Teď mám poprvé první gulášek a je velice dobrý. Z jaké restaurace? Z restaurace Na špici. A kolik ještě bude, kolik ještě zkusíš? Nevím, ještě jeden nebo dva, uvidíme. V nabídce byly klasické guláše hovězí, segedinské či kotlíkové, ale i speciální jako například babičin, houbový, zabíjačkový, plzeňský nebo palivec. Můžeme vás za chvilku vyrušit. Jak vám chutná? Je to dobrý, dá se to. Jaký gulášek jste si dali? Palivca, ten segedin a babičin. A na kolik vzorku tu ještě tipujete? Aspoň za 3. 3-4. A kolik pán zvládne? Všechny. Všechny? Všechny půjdu ochutnat. A jak samotné klání dopadlo? Cenu diváků si odnesla restaurace Vila Sole. Cenu odborné poroty pak získala restaurace Panorama za guláš palivec. A nyní reakce vítězů. Je to potěšující, nicméně si myslím, že to bylo na hraně. Stejně takovou se jim to mohl vyhrát kdokoliv jiný, protože guláše byly super, co jsme choštovali. Bylo to vyrovnaný. A moc děkujem všem, co nám dali ten hlas. A hlavně panu Kociánovi, který vlastně to všechno, i když z začátku se mu do toho moc nechtělo, měl nějaké průpovídky, připomínky, ale po přemlouvání a nějakým vzájemné dohodě jsme do toho šli a tak to dopadlo. Děkujem. Konkurence byla veliká, ale přesto první místo hovoří za vše. Tak jaký byl recept na ten vítězný guláš? Já vám recept samozřejmě neprozradím.
jo, protože by se to tam někde začalo prostě dělat a já bych přišel případně o práci, což si myslím, že u seriózního člověka, který je tady pan Máčal, bych o práci nepřišel. Dobře, zeptáme se jinak, jak dlouho trvala příprava toho vítězného guláše? No, příprava začala jsem v 8 hodin ráno a skončil jsem, bylo 11:30. Tak, samozřejmě nevařil jsem jenom palivec, ale vařil jsem i ostatní guláše, aby byly čerstvé. Takže palivec, ten byl ten vítězný, jaké ještě jiné guláše jste dneska nabízeli? Měli jsme mexický guláš, měli jsme svratecký guláš a udělali jsme guláš z kopoví ještě na finále, no. Tak doufám, že se to povedlo, no. Otázka na závěr, je právě ten vítězný guláš v denní nabídce vaší restaurace? Denní ne, máme ho teda prostě průběžně, říkám tak jednou za týden, ten guláš palivec. Ale já jsem nepočítal s tím, že guláš palivec vítězí. V případě jsem si říkal, kdyby náhodou se poskytlo, že by prostě šel jako byl první, tak jsem počítal s tím, že to bude svratecký. Nikdy jsem nepočítal s tím, že to bude guláš palivec, no tak vyšlo to, no.